Ready. Ready, steady, go. Che perciò io sono... What the fuck? Vedere. Io sono tak asi 5 krát klikol, on nevadí. To je možná tím, že se 5 krát klikol. Jaký dobrý tip. Dávaj si pozor na tmu. Duch ťa môže jo, ne, vnímať. Are you sure? Mi to píše, že mám být na světle kvůli sanitě. Mě to píše, že duchové jsou známí tím, že targetují ty, kteří stojí na světle příliš moc dlouho. To je sranda. Prostě Kana doteraz potíšku úplně. Tento kokot si to fúka noc na jedemu normálně. Tak po, já, až ti fúknu já noc. Proto Bondrovi vždycky zajebou, když tam přijde. Proč je Bondrovi to vždycky načítává 20 minut? Internet. Já mám. Je to jestli Kana to není. Ale... Proč se nechci fúkat ten nos? Toto si dám jako intro na YouTube teraz. Ještě, udělej to ještě jednou. Daj na rotoran. Daj na rotoran. Ježiš, jsem se lekl. Ty jsi uplyvolal normálně. Fajn, demona máme, odjíždíme. No dobré, podle mě to je ještě. Ježiš, on tu je, ty koko. Motion sensor, ghost event, smart sticks, David Wilson a naše tým responduje. To je dobrá zpráva pro mě. No, takže ideme na to EMS-ko si zobereme a zobereme... Kde mám baterku? Čo? Nesebral ti Bonner? Bonner stojí. No ideme na to. Ježiš, to je tento dům, já tam nejdem. S týmto jsme mali vždycky největší problémy, se mi zdá. Hej, no. Zabral mě to kluce? Právě. Já. Čiže, že si ten tripod nechal? Inak Bondra, vieš, čo by si mohol spraviť? Ty by si nám mohol tie veci podonášať, aspoň sem na tú terasu. Hej, no, to ju. Nemôžeš používať nic iného, když to neseš. Čo? Ani baterie? Nemôžeš prepínať medzi vecma. Tak budeš nasať to jajko. Jo. Išiel som dole. Kost. Ja ji vyfotím, moment. Neviem, či sú tu ani poisky, pozerám sa. A hej, dole sú poisky, keby niečo. A jak ako dole po... 11 stupňov tady bylo. 9, je to tá chodba. Ne. Je to zase tá chodba? Chodba nahoře, no. V baráku. Ktorá napravo, alebo tá strede? Tak sme. Teda si píču. Je to táto chodba. Dobre, táto to nebolo. Tady je 13, 10, 9, ten pokoj? Nie, je to tá myslíš? Chodba. A či hraje? Je to jednoznačne táto chodba. Ale poračem. Jdu po tú trojnožku. Ale profesionál, nebo co to je? Jo. Tak to vám jebe, ne? A on já se na to vysel, je to jenom trojnožka. Ale ja som nehovoril Bondrovi, že nese hore, ale trojnožku, ja som mu hovoril nie. Moment. Ja viem, ať přinese ako tom veci. Ale, takže je tam freezing teda. Nie. Tam bol tam minus, ne? Nebol tam minus. Nebolo tam minus. Ja som tam žiadny minus nemal. Sorry. To som jenom ja zbyval už. Tak to je. Zober crucifix, keď chceš. Ja zoberiem motion sensor a zoberiem si... Prečo mi to nejde vzít? Zoberiem knihu. A ty zober ešte, počkaj. MF2. Tu lightu? Áno, tu hodu na... Ja mám foťák, tak ho zahodím. Zahodila som foťák. Ten pocit, keď ideš donútra s tou knihou a oni tam začne niečo pri vchode písať, že okej. Ideme s knihou. Čo? Poď. Neboj sa, ešte takto skoro nezautočí, to by musel byť démon asi, alebo niečo také. Ten crucifix, udeláme si místnosť tady? Teoreticky by to mohlo byť odtiaľ to vidieť. Tu bliká a zabíja v tvoja dveš, čo tam? Môžete niekde zapnúť tú kameru na tej trojnožce? Hej.
Já jsem to asi nezapnul. Byla zapnutá. Jo, tak proč neukazovalo? To už to ukazuje, dobře. Počkej se mnou, já chci vyhledat očistky. Hele, vyfoč to! Jaha, máme fingerprint. Ale já nemám taky foťák. Nice, já tam jdu. Máme EMF-ko. Kolik? Jedna. Ale no, tu kost si fotila? Fotila. Fotila? Jo, kost jsem fotila. Píčo! Nech to! Kokot, jeblí. Bojím. Nadávám, bojím se, ty vole, dám mi zautočí kolkot. Ještě, že to nemám na ten. Okay. Hej, pojď sem, tady. Pojď. Na tyhle dveře. Freezing! Stojí, jo, freezing, no. Dobre, budeme vidieť, keď náhodou pôjde na konci tejto chodby. O, vidíš to tam? Tam som dal motion. Bondra, nepohol sa náhodou? Zvonom. Čo robí? Až to? Ja to musím vyfotiť. Počkaj chvíľu, potrebujem ten. Potrebujem toto. Čo to? Jaj, to senzor ste dali pohybový. Asi nie, to je zvukový. Dynamo? Je tam oboje zvukový i pohybový. Počkej chvíľu. Čo robíš? A nič dodať na stenu. Je doma. To je tam dobrý hluk, že? Že áno. Jaký power mail tam dělej. Sex vieme. Oh. Půjdu dvojičky. Keď jde. Zavřel? Ja som zavřel. Ty zavřel? Aha, ty kukos. Vytasím svoj kvér. Dobre, tohle UVčko môžu zahodiť. To už nechcem. Dobre, čo tam bolo? EMF-ko bolo iba nulkové, že? Buď v raid nebo benchy, to je. Freezing a fingerprints. Ale MF5 nebo spiritbox, jedno z toho to je. Tako byla to už... Tak sa poviem porozprávať, no. Hej, on tam chodí, ten pokos. On tam stojí pred tým, čum? Tak je to zelené. On už nestojí. Si bol na 56. Dal get. Čo? Kana to zase schytalo najviac. Hej no. Vezmem si pilulky. Oni vědí, že jsem holka, takže. Co máme za úkoly? Moment. Hej, já si beru smooch stick, ale... Hej, máme... Máme na fotit ale... těch bílé větry v baráku. Ne, počkej na mě! Prosím! Co je? Počkej na mě! Tak, ideme sa rozprávať, čo poviete? Tak bieš aj na fotiť zbylé veci v baráku. Očekaj, jo. Keby niečo, tak útočí aj, keby niečo. No, počujem. Útočí môj pes už. Čože? Počujete to? Hej, počujem, som očekaj. Ideme sem. Ok, či nám to zapalovať. Tiek piči za nami. Jak za nami? Kokot. Kde ten crucifix? Tam náče to. Ho! On za dupl za mnou! OK. Kod, takže asi tu. No je tu. Ne, on je před senzorem! Ty kokot. Som ja. Je pri vás, on je pri vás. Ale ti pohybové senzory, ja vás pozerám na kamere a pozerám aj presne one. Neutekaj. Čo utekáš? Dal keď pod tam. Počkej, ja prodám ten barák. Chvíľa mi dej! Dobrý, môžem tam... A tam takhle přijdu. Proč tam musíme jít? Na co hledáme? Protože chceme vedieť, že to je spirit box. Spirit box a môže to byť co? MF? Ano. Jo. A MF bol... Na koho reaguje, Bondro? Na všetky. Na všechny? O to vedá všetkým, hej. Ja som tam dala hodne věcí. Paš. Pojď už tam. Uh-huh. Ježiš, Martin, tu ešte prehľadá. Ja to s tebou, ne? No dobré, ale ty strhneš prípravy, je po náznaku. Ej, zdehnem, no. Jak funguje ten crucifix Algeď? Když se zjevuje, tak musí být toho krucifixu, jinak se tomu nezabrání. Zatvoríme. Prečo? Aby ho ťa nešiel. Takže bys to měl dát někam, kde se pohybuje a nejlepší, že bys na tom ještě stál. No však stojí. Ale... Speak to me. Speak to me. Zakáž se.
Talk to me. Čakáš to bol na... Talk to me. Talk to me. Are you here? Give us a sign. Dalget, že to ty vole vyplo jak keby. Give us a sign. Show yourself. Flipovi. Jak sa volá? Ja to nechcem. To ti asi budú zjako nerekt. Mondra. Že, jak sa volá, a oni začali zdrhať. Ne, my hľadáme to nechcem. No ja hľadám, no. Já jsem to přicházela, protože tady mi předtím vrskly dveře. Já bych jsem to zpátky chtěl. Nepotřebujeme, aby to někdo fotil, keď se náhodou objaví, hej. Mám 3 fotky, neboj se. To musíte být. Speak to me. Talk to me. Talk to me. Proč ma fotíš? Kam zmizel za s tím foťákem? Are you here? Give us a sign. Vyskúšame celkový. Are you here? Show yourself. Show yourself. Poď tam ja. Hoď mi to. Čiže vás bude reagovať na mňa. Chceš? Jo. Ale zostaňte tu so mnou, ty kokot. Hej, no. Speak to me. Can you speak to me? Speak to me. Something detected. Speak to me. Can... Zavej to, ty kokot! Speak to me. Can you speak to me? Neviem, kolikátka? Dva. Kolikát? Can you speak to me? Can you speak to me? Já nevím, jestli mám Bčku. Can you speak to me? Are you friendly? Do you like me? Are you boy or girl? Tak detected for it. Takože... Trojkové EMF-ko stále. Are you boy or girl? Can you speak? Dobre, je sa tu z týchto dvoch miestnostiach. Mohli by niekto preniesť crucifix? Jakej? Jakože preniesť? Hej, no, aby... Ja, tak B to dá, ale teda. Hoď to pre tieto dvere, prosím ťa. Čo také? Sem? To házite? Toho prkla. A kam sa dýšťok budeme schovávať, jenom bych videl? To je jedno. Nikam. Can you speak to me? Kto by šiel medzi tým, podľa mňa? Can you speak? Are you friendly? Blika? Blika, out attack! Som dead? Dead asi. Ja nič nevidím, bol som Talkinovi. Mě tu otvorím dveře asi. Čo vidí, lebo jsem mu dal getovi. Přestal atak, Bondero? Nie. Ja vidím dal getovi zuby. On si aj pustil nočné videnie. Trochu jsme ho vytrigrovali. Ty ho darker. Trochu jsme ho vytrigrovali. Kolik máme sanity, já a Dalget? Můžeš po podrobě, co se seká, aby ti odpověděl? Jsi moc? No tak on je tam Darker, si ještě nie, já jsem tu celý čas. S vami. Aha. Hej, pohoda, jako, že vám nejdu úplně v koupelke. Pohodě. Skončilo. Můžete pro mě dojít do koupelny? Děkuji. Jo. Počkej chvíli. Mám na něj mluvit, já bych radši už jako šla doplnit sanitu a pak mluvila. Koko, nechaj mi. Už máš jedno, ty máš nulu, dal. Vlad má 8 a je Darker. Dímno. Takže žere hodně sanity. Takže by to mohlo být oný. Juraj. Čo robíš? Jo, nezavírejte. Já jsem otevřela. Já si myslím, že víme, kdo zavřel. To je trojka jenom. Znamená, že nemohl zavřít. A
ty ti ujebe na hlavu. Stále to môže byť NFT. Can you speak to me? Speak to me. Ty pičo, on schodil balón! A co? On schodil balón za schodu! A? Pičo, víš, jak jsem se lekla, jak tam něco prosvištělo. After hallways. Ty koko. No, musím je sledovat. Aha, pozor, je teraz je hore. Víš, jo, hore. Veď on je furt hore, ano. Já to vidím cez... Já jsem chcel zjistit, či to je to EMF-ko. No, urobíme tam tie, pojďme tie smart sticky. Už to tam vyfajčili, alebo čo to je? Já jsem to tam vyfajčila, no. Ok. Takže jsem si dala doutník. Vážně? Hra říká, že ne. Jak to, ale tak v tom... V případě to není jeho rumka. V tom případě to není jeho rumka. Celá ta jeho, celá ta chodba je jeho rumka. My jsme mali takovou jistou chodbu. My jsme s Dalgenom raz mali tu jistou, ale myslím, že to byla vedlejší. Co dělej? Vyhulila celou tu chodbu. Celou. Ty vole, takovou jakou lineu si zdala, dobré. Upstairs hallway. Podľa mňa Kanahe už tak mi možno ani nevieť sa, jak odísť sa toto, jak chodí hore dole. Ej, máme posledné pilulky, takže... Kano, biež? Na teba, ale na teba, ja ako bol? Ale to sa nie je Bondra môže ísť tebo, ten má 100%. Když se nás dvou někdo půjde, tak to pro zautočí, takže... To je jedno, víš, ty vole, já jsem měla Bondra, jedno, tak si mám taky pilulky. No, no a co? Tak bude mít oba 4 cesty zautočí. To je jedno. A někdo bude mít fotku a zdehne. Aha, tak to já nebudu, a teď mám dost gíru, děkuji. Já těž. A jdu tam já do piče. Máš nejvyšší sanitu. Nebo Bondra protože to jsem si vzala Bondra, to nepůjde. Bondra? Bondra z toho nepůjde, takže to je jedno. Je hrozný a... Je to se mnou, nebo jste si hlavně. Co to pak koupí, dokoupí se to. Když tak to líbnete rychle. Ano, koupím těch $300 gíru, co tam mám, no. To jsou tak dvě dobré hry, ty kokos. No. Tak čo teraz? Ne, zahodím to kvůli téhle té malé mapy. A si myslíš, že jsem dala do toho čo do piče? No tolik určitě ne. No určitě ano. Mám 2500. Je to vrej, protože podle mě nerozprával do toho a boli jsme tam celý čas. Ano. Takže to bude EMF 5, podle mě, bude to benší, čo si myslím osobně. Can you speak to me? Teoreticky hen tie dva, one. Can you speak to me? On ti neodpoví mimo oblíbenou místnost. Může, ne? Nemůže. To nechci. Jdeš se mnou? Navíc musí být 4 metry od tebe, takže ti to pro neodpoví, pokud není přímo při tobě. No, ale nevím, či aj nešel. Nie, hore je stále. Je nahoře, on tam čiluje. Na posledy, keď som tu mal AMF-ko zapnuté, tak to bola trojka. A to som stal pred dverami. Práve. Lika. Can you speak to me? Vidíš, tak keď som zažil jít a už utočí. Ja som bol pri dverách, stále nie som bol vnútri. Can you speak to me? To stačí. Can you speak to me? To je jedno, Jesse. Can you speak to me? Please, speak to me. Speak to me. Tak, tak ako blíka ta fialová lampička. Speak to me. Speak to me. Ešte tak 15 sekúnd. Can you speak to me? Do you want to talk? Are you friendly? Are you boy or a girl? Jako mohl by být, když je tu Darker, ty vole, blízko. Co? Ty strašně spamuješ ty otázky. Nemůže, nebo tak strašně rychle za sebou. No. Tak ta hra musí ta hra musí rozpoznat, co říkáš, jinak to nebezme. Jste mi mohli říct docela jako... Já jsem ti toho hovoril tak asi před dvoma hodinami. Říkal ti to asi 3 hry zpátky, kdy možná říkal. Tak dvě hry to je. Give me a sign. Are you friendly? Give me a sign. Can you give me a sign? S takovým přístupem můžeme maximálně tak typovat. Čo je tak... Tak já mám těž, ale půl, když si vezme ty pilsky.
tak budete mít též půlku. Půlka je málo. No a mě tam posíláš s půlkou. No, kdyby si vzal pilulky, tak máš 80. Jak s půlkou? No buď tam pojde s tebou Bondro alebo Rip. Bondro pojď, to píče. No tady máš kucifix, vám si to dáme spolu. Na tebe nezautočí, ty máš... Jdi ty kokos, vždyť máš stovku do píče. Tady se, já jsem se zostavil len golemu a už to bylo zle, já mám najmenej. Já ani náhodou nemůžu. Asi ubijám zvuky. Aspoň až nemáme tak na hlas. Já bych jsem tam išel, ale bohužel no. Sobral jsi si ty pilulky? Jo. Už se popravdě jsem na tým rozmýšlel, ale... Can you speak to me? Can you speak to me? Kde mám místnost? Tady ten kukuk. Vy tu se mnou nejste, že ne? Nie. No já jsem ve voze. Jak si to... Jak to myslíš, že se pozerat na ten monitor? Can you speak to me? Čekaj, my jsme ještě ku vchodu asi vytrigovali ho. Bondro, kam jdeš? No to ani nemyslí. Vidíte, mě to samo chodí. Yes! Dead! Dead! Ty kokos, vypínal si zvuky! Pomoc! Neboj se, nebliká. Pojď. Kokot, bojím, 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 bojím. Takže máme vrejta? Já tam nejdu, by se mě diskovi. Pojď už. Nebyl jí nám dodrbal jeden oko. Good job, sorry. Já, moje noha. Good job, good job. Počkej, musím si to tam nakliknout. Kolej, co byla aktivita na nule, no. Tak EMS-ko bylo najviac na trojke, se mi zdá. A to bylo vnitř dobré. Já jsem si kopla nohu. Ale good job, no. Já jsem se tak pohebal. Já jsem náhodou buchl do mikrofonu. Já jsem si to rychle vypla. Já jsem se prostě zastavila k fotbě u schodu. A prostě jsem si vypla všechny zvuky. Máš to? Moje noha, já jsem si úplně, jo mám to tam. Já jsem si zatřela. Můžeš natvoriť? Jo. Už je úplně do krve, ty koko. Dobrej, moje noha. Píčo. Škoda, že jenom ty smažstejky nespravili. A čo tam bola ešte? No, ja to robila. Čo tam bola ešte tá posledná úloha? A šla si po celé té chodbě? Jo, šla práve. Stupade, to nie je také zle. Ale máme stupade, nemáte zač. Nic moc. Piču. Dal get nič. Mohlo byť profesionálna. Mohlo byť 180, no. Mohol si tam mít.